safari parku Dvůr Králové nad Labem provedla společnost Megas kompletní opravu střech na pavilonech ptáků, vodní svět a africká savana. Pojďme se na to podívat. Nejprve navštívíme africkou vesnici. Potom projdeme kolem prolézaček plných dětí. A pozdravíme se s místními obyvateli. A už jsme tu. Čeká na nás zajímavý pavilon Ptačí svět. Střecha na pavilonu má plochu 496 metrů čtverečných. Pro prosklení byly použity polykarbonátové desky o tloušťce 25 mm. Naši prohlídku pokračujeme do tajemného tropického lesa. Plocha zastřešení pro tento pavilon činí 848 metrů čtverečných. Díky nové čiré průzračné střeše od společnosti Megas je zde příjemné rozptýlené sluneční světlo. Naší další zastávkou je pavilon Vodní svět. Plocha prosklení zde činí 762 metrů čtverečných. Opět nás překvapí nově instalovaná průhledná střecha, která se klene nad celým pavilonem. A nyní nás čeká poslední zastávka, pavilon Africká savana. Pavilon slouží pro ustájení slonů. Celková plocha konstrukce této průzračné střechy činí 585 metrů čtverečných. Polykarbonátové střechy od společnosti Megas zaujmou svou inovativností a estetickým designem. Společnost Megas, generální dodavatel staveb od roku 1990.